Doom the Movie. Ivana Vazova 5. Čau, tady chrobaci tě zdraví z Primorska. Moře jsme už pozdravili, jsme tady u majáku Harry Potter. Čekáme na odjezd na loď Big Brother. Robi Gakača, kapitáni kormoráni. Jdeme na plavbu Primorsko Kitten Primorsko. Kapitán kormorán a kormoránka. Hotel Atlimano. Maslenno. Počasí se už vylepšuje, ještě se půjdeme dneska nudistovat. Ne. Vrátili z bilety. Zdravíme moriaky.